vánočního stromu na Adamovské ptačině zahrála v podvečer 18. prosince kapela Good Work. No my jsme moc rádi, že jsme tady mohli za váma přijet a musím říct, že na takovém netradičním místě, na takovém netradičním prostoru jsme možná ještě nevystupovali, možná jsme jednou natáčeli klip, tak to víme, to máme zkušenost. A obecně v Adamově jsme poprvé a vždycky, když jedeme někde poprvé na to místo, tak jsme si vědaví, co potkáme, koho potkáme, jaké to bude, tak jsme rádi, že jsme tady mohli přijet. Kořeny kapely Good Work sahají na severní Moravu. Na hudební scéně se kapela pohybuje již bezmála 30 let a stále se rozrůstá. V současnosti čítá na 20 členů. Vznikli jsme v roce 1996, takže 27 let hrajeme, zpíváme, no a jsme skupina otevřená, to je možná takové trošku zvláštní, takže se k nám můžou přidat talenti z různých míst a tak to také je, takže naši členové jsou z celé Moravy, každý z jiného místa. To je možná takové trošku unikátní. Kapela Good Work nepropojuje jen hudební styly, ale i lidi, které dokáže oslovit, zcela pohltit a roztančit. Adamov nebyl výjimkou a tak i přes chladné počasí bylo snad všem teplo. Zahráli jsme to nejlepší, co umíme. Je to pop z prvky folkloru, to máme nejradši, protože víme, že to lidi baví, že je to chytá za srdce. A samozřejmě jsme zařadili vánoční písničky, abychom naladili. Takže dneska to byl předvánoční koncert. Jako kapela samozřejmě se vždycky těšíme na ten předvánoční čas, protože je hodně hraní, zpívání. Každý muzikant chce hrát, takže je to taková trošku jako, je to za odměnu. No a samozřejmě, když je toho potom jakože hodně a třeba hraje se venku, jako tady u vás v Adamově, tak jako je to náročné, ale samozřejmě ta radost toho, že se může hrát, tak ta to všechno předčí. Se svou autorskou tvorbou se v Adamově představil také mladý písničkář Ondra Jakubík. Hudební základy si dříve osvojoval při hře na klavír. Přítomné přesvědčil o tom, že je mu blízká i mandolína. Lidi, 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 pojďte hodit se do klidu. Svátky jsou jen jednou a není to o klidu. Lidi, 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 vylezte z obchodů ven. Tam nikdy nenajdete vánoční sen. Já mám rád všechny nástroje teď už stejně a mandolínu jsem dostal minulý rok právě na Vánoce, takže učím se a je pořád v čem se zdokonalovat. Vánočně naladit se můžete i díky novému klipu této sympatické kapely, který nese název Maria Pana. Máme krásný videoklip natočený, můžete se podívat na YouTube. Je to o vánoční pohodě a taky o takové statečné ženě, která je vlastně hrdinkou Vánoc. Je to o paní Marii, tak se podívejte. Myslím, že se nám to povedlo krásně připravit, natočit. Kapela Good Work přinesla do Adamova radost a dobrou náladu. Odvedla skutečně dobrou práci. Díky za to.